Dobrý den, jsem Zdeněk Krenický a starosta města Dox. Naše městečko má 5000 obyvatel a leží v překrásné krajině Máchova kraje na březích Máchova jezera. Do školy chodí 500 žáků. My jsme běžná základní škola, ale do naší školy chodí i žáci s postižením. Tito žáci mají speciální třídu, pokud jsou více poškozeni. Pokud mají menší poškození, jsou integrováni do tříd. Ve všech třídách budou instalovány počítače. Máme tu 3 specializované počítačové učebny, a kromě toho bude ve všech třídách počítač pro učitele. Přístup k internetu je v těch 3 počítačových učebnách a v každé třídě bude také. Tato místnost v budově městské knihovny slouží jako taková klubovna, jako galerie. Máme zde pravidelné výstavy, vlastně už na rok 2010 máme celou zamluvenou jednotlivými výstavami. Vystavujeme zde obrazy, fotografie a upřednostňujeme především vystavování děl regionálních umělců. Vystavování je bezplatné. Dělají se zde samozřejmě vernisáže jednotlivých výstav a v rámci těch vernisáží většinou probíhá beseda s autorem, který představuje své dílo. Jako městské kulturní středisko máme na starost pořádání a organizování větších kulturních akcí ve městě. Je to především městské slavnosti v srpnu nebo zahajování turistické sezóny v květnu, kdy je to takzvané otvírání jezera. A letos jsme poprvé zkusili pro turisty, kteří sem v létě přicházejí, aby tak nějak oživili se tady kulturně ta letní sezóna, takový letní film festival Hvězdy nad jezerem. V jehož rámci promítáme zajímavé české a zahraniční filmy a pořádáme koncerty na pláži Máchova jezera nebo v kině. Financuje ji především město, protože jsme takzvanou příspěvkovou organizací města, takže dostáváme od města rozpočet. Samozřejmě hledáme sponzory, něco si musíme vydělat sami. Za rok 2009 ke dnešnímu dni máme 52 výjezdů, z toho ale převážně dopravní nehody. Málo lesů, lidi jsou opatrní, ale bohužel i bývají některý smrtelní. My to máme rozdělené na 2 části. První část to jsou členové, kteří jsou ve výpadkové jednotce, těch je 14. A další část, kdy je organizace sdružení hasičů, nebo členská základna, kde je nás celkem 40 a z toho ještě k tomu patří 20 dětí mladých hasičů. Ale co jsou ty lidé v tom výpadku, tak to jsou i současně i členové té naší organizace. Spíš problémy se vyskytují, já bych řekl, v neochotě lidí a docela jsou hazardy na silnicích. A jsou neopatrní i ve svých domácnostech, že podceňují některé preventivní věci ohledně třeba plynových spotřebičů, rozdělávání ohňů na zahradě a podobně. Ale jsme zase rádi, že máme naše mladý hasiče, kde se snažíme jim učit nebo štěpovat tady tu preventivní práci, aby do budoucna, až budou v dospělém věku, mohli tyhle ty věci převádět dál do těch zkušeností, které my jim předáváme tedy. Gotický hrad Bezděz byl založen v druhé polovině 13. století českým králem Přemyslem Otakarem II.
Poté se stal na čas vězením jeho syna Václava II. Královský gotický hrad Bezděz je významnou dominantou Dokska a celého Máchova kraje a je neodmyslitelnou součástí i Máchova jezera. Královský hrad Bezděz je také významnou architektonickou památkou, především jeho gotická kaple, která je ukázkou středověké rané gotiky. Historie zámku je poměrně stará, byl založen koncem 16. století a po bitvě na Bílé hoře potom patřil rodu Valdštejnů. Ti zde žili až do roku 1945, poté byl Benešovými dekrety znárodněn a sídlilo zde nejdříve ministerstvo kultury. V současné době se v zámku nachází střední odborná škola, to znamená, jsou zde umístěny učební obory 2- a 3leté, které samozřejmě jsou zaměřeny na zemědělskou výrobu, službové obory, stavební obory a podobně. Dobrý den, já vás vítám na Máchově jezeře. Vítám vás z lodě, nebo z paluby z lodě Hynek. Zdravím všechny kamarády a přátelé z Polska a dovolil bych si tímto pozvat všechny sem na Máchovo jezero, které je krásné, které je s krásným krajinným koloritem, plné atrakcí. A všichni vás tady rádi vítáme a určitě se budeme těšit na vaši návštěvu. Jinak tohleto jezero bylo založeno v roce 1367. Je nás zde ve výkonu služby 6 strážníků, kteří v tomto počtu slouží od 1. 2009, takže z toho vyplývá, že od toho 1. dubna máme jednoho strážníka navíc. Jinak nás posledních 10 let sloužilo 5 strážníků. Výkon služby provádíme buď v pěších hlídkách, anebo ve služebním motorovém vozidle. Co se týče výkonu služby a plánování výkonu služby, tak mimo sezonu jsme doposud, pokud nás bylo 5, sloužili od 7 hodin ráno do 24 hodin, to znamená do půlnoci. A pokud byly nějaké zábavy, plesy a podobně, prostě nějaké akce kulturní, sportovní, tak jsme sloužili i déle třeba do 3 hodin nebo do 7 do rána, ale to bylo jenom výjimečně. V sezóně, to znamená v letní rekreační sezóně, která zde u Máchova jezera nastane, řekněme 1.6., sloužíme v nepřetržitém provozu, to znamená od 7 do 7. Jedna hlídka slouží, jsou to dva strážníci ve služebním autě od 7 do 19 hodin a druhá hlídka ji střídá v těch 19 hodin a slouží do 7 do rána.